Naším hostem je Miroslav Ušatý. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Pan Ušatý je aktuálně starostou obce Albrechtice nad Vltavou. Ano. Tak. A kandidujete do zastupitelstva Jihočeského kraje. Ano. A zároveň do Senátu jako nezávislý za hnutí Trikolora. Ano. Jestli mám správné informace. Souhlasí. Vy jste tímhletím taková rarita, že vlastně kandidujete ve dvou volbách zároveň. Co pro vás bude větší výhra a co případně prohra? Výhrou pro mě bude úspěch v senátních volbách, ale zároveň i úspěch Trikolory v krajských volbách. Uhum. A prohry ty žádné nejsou. To znamená, že myslíte si, že za svůj region, za Strakonicko a za město Albrechtice, vykonáte teda více jako zastupitel kraje anebo více jako senátor? Já pracuji jako starosta obce a v případném úspěchu v senátních volbách si myslím, že funkce senátora a funkce starosty se nechají velmi dobře skloubit. Můžu využít zkušenosti starosty, v podstatě jsem starostou druhé volební období a ta práce, která je u nás v zastupitelstvu, tak si myslím, že je na velmi dobré úrovni. A rád bych tyto zkušenosti využil i v práci v Senátu. Co nejvíce považujete za ty zkušenosti, které jste jako starosta nabyl? Já řeknu příklad teď, co zajímá nejvíce obyvatele, je otázka bydlení. My jsme zkusili a zrealizovali projekt sociálního dostupného bydlení. Zrovna v tomto týdnu jsme předávali byty, 8 nových bytů. Z tohoto programu byla to první žádost v republice vůbec a myslím si, že se to zdařilo. A já tvrdím, že města a obce by se měly znovu začít zabývat bytovou politikou, protože dneska řada mladých rodin nemá na to, aby si pořídila vlastní bydlení. To znamená, že my bychom jako zástupci samospráv měli vytvořit takové podmínky, abychom těmto lidem mohli to bydlení nabídnout. Dostaneme se potom k dalším věcem, které byste jako radní kraje, případně senátor, samozřejmě rád prosazoval. Přesto se ještě jednou zeptám, domníváte se, že občané budou rádi, když vás uvidí ve více těchto funkcích senátora, radního, senátor, starosty? Tak. Já si myslím, že občané v obci Albrechtice jsou zvyklí na styl mojí práce a ten styl je takový, že já nesedím v kanceláři. Jako jsem mezi lidma, anebo pracuju tak, aby ta obec získávala nejenom finanční prostředky, ale aby získala image, aby získávala dobré jméno a to se nechá skloubit a myslím si, že ty občané tohle dokážou vzít. Rozumím tomu a ještě poslední věc k tomuto tématu. Která tedy z těchto třech funkcí bude pro vás prioritní, v případě samozřejmě v ideálním pro vás, že byste se dostal do všech? Prioritní je záležitost starosty a následně toho senátora, protože tam si myslím, že je to o tom skloubení. Jakým způsobem? Myslím skloubení? Skloubení prací. Jo? Prostě je to využití zkušenosti jako starosty, ale zároveň senátor by měl vytvářet svoji prací podmínky pro rozvoj obcí. Nejenom té naší, ale všech. Vy máte, když jsem se koukal na vaše internetové stránky, na váš volební program, na to, co prosazujete, tak se tam hodně často objevuje slovíčko soběstačnost České republiky a tak dále. A teď tady rozebíráte soběstačnost energetickou, potravinovou, braně bezpečnostní, měnovou, sociální a zdravotní. Těch soběstačností je hodně na mě. Která vám nejvíce vyhovuje, to znamená, která je pro vás nejdůležitější a mohl byste u ní nejvíce mluvit? Všechny jsou důležité, protože tyto záležitosti mého volebního programu jsou v podstatě to základní, co je třeba nabídnout každému občanu této republiky. A to ostatní, to už si ke svému štěstí ten občan dokáže zaopatřit sám. Někdo lépe, někdo hůře. Ale stát se musí postarat o základní priority a to jsou ty základy mého volebního programu. Spíše jsem to chtěl možná přeformulovat, které z těchto soběstačností nejvíce rozumíte? Asi tak potravinové. To znamená soběstačnost ve výrobě základních potravin.
To znamená, naše republika byla začátkem 90. let plně soběstačná ve výrobě základních potravin. Dnes je tomu tak, že jsme soběstační ve výrobě hovězího masa, mléka, ve výrobě obilovin, ve výrobě řepky. Ale už ze 70% jsme schopni být soběstační ve výrobě brambor a ze 70% ve výrobě drůbežího masa. A ta základní priorita je výroba vepřového masa, kde ta soběstačnost padla na 50%. Uvědomme si, a koronavirová krize nám ukazuje, že by se mohl zastavit obchod. A teď, kdyby se zastavil obchod i s těmahle základníma potravinama, tak najednou za 14 dní nemáme na našich krámech vepřové. Možná se zeptám naivně, ale jak se může zastavit obchod s potravinami? Úplně jednoduše, jako se zastavil s náhradními díly na výrobu aut, tak se může zastavit i tenhle. Prostě kamiony přestanou jezdit, bude uzavřená republika a co potom? A nám stačí vepřové na 14 dní? Myslel jsem to tak, ano. Že když jste říkal, že se zastavil obchod s nákupními díly, s náhradními díly, tak dobře, nemusíme jezdit, můžeme zůstat doma, ale jíst potřebujeme pořád. Tak to je pravda, ale když ty kamiony nebudou jezdit, nebudou dovážet to vepřové z nějakého důvodu, tak potom prostě to maso dojde. To znamená, rozumím vám dobře, že vlastně ta koronavirová krize může být i pozitivní? Že vlastně vyburcuje nějaké domácí podnikatele? Takhle bych to neviděl, ale může být pozitivní v tom, že člověk si uvědomí, že ty základní potřeby si musíme vyrábět sami. Jo, to znamená energii, máme dostatek energie, vyvážíme energii, ale co kdyby jsme vyráběli 90-80%? Najednou přijde blackout a my nebudeme mít svoji energii, to znamená nepůjde internet, nepůjdou nemocnice, nepůjde nic. To je špatně, takže musíme být soběstační, musíme to udržet. A tady je hlavní role státu. V potravinách o tom jsem mluvil. Otázka bezpečnosti. To samé, my si musíme udržet vlastní bezpečnost. Ochránit toho našeho obyvatele, aby se cítil v naší zemi bezpečný. Ať je to policie, jsou to složky integrovaného záchranného systému, ať je to armáda. Další měnová bezpečnost. Dokud budeme mít svoji vlastní měnu, jsme suverénním státem. Můžeme s tou měnou nějakým způsobem pracovat a nedostaneme se třeba do situace Řecka, kdy Řecko v podstatě mělo evropskou měnu a dostalo se do ekonomické krize a ono nemohlo devalvovat. Kdyby mělo vlastní měnu, mohlo zdevalvovat a nemuselo být v situaci, jaké je teď. A potom tam mám poslední bod a to je sociálně zdravotní. Náš systém je docela pěkně vypracovaný. Akorát teď dostal v rámci koronavirové krize poměrně dost velké finanční zásahy a my musíme znova naplnit ty účty zdravotního systému, sociálního systému a to je to, co ten občan potřebuje. Tyto základní věci víc už si udělá sám. Pane starosto, já myslím, že v tomto se s vámi shodne spousta občanů. Teď mě by zajímalo, věřím, že vaše případné voliče taky, jak toho chcete dosáhnout z vašeho pohledu, protože v těch cestách se potom ty volební subjekty liší. Když zůstaneme například u potravin, ano. Kdy jste říkal, že jim nejvíce rozumíte, tak jak té potravinové soběstačnosti, zvýšení počtu produkce hovězího masa, brambor a tak dál, dosáhnout? Protože aktuálně třeba zemědělství je plné dotací. Takhle. Dotací ano, ale my musíme, já nerad používám systém dotace, já spíš používám systém motivace. A my musíme dotačními programy namotivovat toho zemědělce, aby se vrátil zpátky k výrobě vepřového masa. Jo? A to lze. A teď jsme na prahu nového plánovacího období Evropské unie. Jo? A jestliže si tam vydobídeme podmínky, že budeme moct přispívat výrobcům vepřového masa, jako to dělají Španělé, nebo jako to dělají Němci, tak ty zemědělci se k tomu vrátí. My třeba vyvážíme obilí a to obilí bychom mohli skrmovat a dovážíme vepřové a to obilí bychom mohli skrmovat. Vytvoříme tím nové pracovní pozice. Vytvoříme si tím pozici bezpečnosti, bezpečnostního práhu toho výroby vepřového. Takže ono to má více aspektů a chce to jenom, aby se nastavil systém. Systém, který by motivoval toho zemědělce, aby se k tomu vepřovému vrátil. To samé brambory, to samé drůbeží. To znamená, dotace jsou správně v zemědělství,
Pokud je bude říkáte, mít Evropská unie, ale tak změní ten systém. Pokud bude mít Evropská, se? Ano, pokud Evropská unie bude dotovat ty směry, tak my musíme mít stejné podmínky. A bohužel nevyjednali se pro naše zemědělce stejné podmínky. Ale teď máme příležitost, protože se zase něco mění a připravuje se třetí plánovací období, tak máme příležitost v podstatě tam dotáhnout některé věci. A není to nic neobvyklého. Prostě jestliže to tak funguje v celé Evropě, tak Evropa nám nemůže diktovat, co budeme dělat my. My pojedeme jako suverénní stát, ale stejným stylem, jako to dělají oni.